Pěkný den, je tu opět pořad Host Hope TV a s ním i další zajímavá osobnost. Tentokrát to bude Martin Dlouhý, člověk, jehož životní příběh dokazuje, že boží cesty jsou opravdu nevyzpytatelné. Ahoj Martine. Ahoj. Martine, já jsem moc ráda, že jsi udělal čas a že teď uslyšíme tvoje svědectví o cestě, která tě přivedla ke křesťanství. Ty jsi teď členem církve adventistů 7. dne, ale nevyrůstal jsi ve věřící rodině. Jaké jsou tvoje vzpomínky na dětství? Odkud vůbec pocházíš? Tak narodil jsem se v Mladé Boleslavi na severu a narodil jsem se do rodiny, dělnické rodiny. Mladá Boleslav, automobilka, škodovka, takže moje oba rodiče pracovali ve škodovce. Nevěřili v Boha a moje máma vedla takovej trošku život takového hippíka, takže je třikrát rozvedená. Já jsem v podstatě prožil takové dětství, na které nerad vzpomínám, protože já jsem s bráchou z prvního manželství a ten druhý táta, který vlastně nás vychovával, preferoval ty jeho dvě dcery. A pro mě to bylo to dětství vlastně v tom, že já jsem se staral o ně. Ten můj takový denní program byl ráno je odvést do školky, do školy, jít do školy a na cestě zpátky je zase vyzvednout, přivést je domů, postarat se o ně, uklidit. Kolik ti v té době bylo? V podstatě tento nejhorší období bylo někdy od té 7. třídy, kdy vlastně můj starší brácha už vlastně odešel na inter, na střední školu a já jsem s nima zůstal sám a to bylo takový to období, kdy jsem to prožíval jako nejhůř. No. To, že za prvý teda jsem se musel starat jenom o ně a za druhý ten druhý táta mě byl. Takže já jsem strašně vyčítal mámě, že prostě se mě nikdy nezastala. A možná proto, že jsem měl tu nevýhodu, že jsem i viděl ty věci, které se děly okolo mě, myslím politicky, že prostě jsem prokouk ty lži, o kterých jsem mluvil v televizi a tak dále, že jsem neměl to zázemí v rodině, no tak v podstatě v tom zlomu, kdy jsem přecházel z 8. třídy do prváku, tak jsem utekl z domova. No. Tak jsem se rozhodl, že prostě už tam nemám co hledat. Už ve mně byla jakási nenávist vůči té rodině a utekl jsem prostě. No. Žil jsem na ulici. A to se byl v té Boleslavi ještě, nebo kam si utekl? V podstatě část, já jsem cestoval po celé republice, protože jsem na té ulici potkal ty samé lidi, kteří měli podobné problémy jako já, byli z rozbitých rodin a neměli kam jít, takže možná mnoho lidí v té době netušilo, že v České republice v hlubokém komunismu můžou být lidi jako homeless. Ale my jsme bydleli různě v různých prostě místech, existovaly různé prázdné kostely, kde se dalo spát, existovaly kanály, prostě místa, kde člověk prostě mohl tu hlavu složit. Samozřejmě, když byla možnost prostě přespat někde u nějakého kamaráda. Takže to byl můj život v podstatě od těch 14 až do těch 18 let. A ta rodina tě nějak nescháněla, nekontaktovala? Tak jak čas od času, jako jo, asi, ale jako ten velký zájem tam moc asi nebyl, no, protože nějak moc se nesnažili o to, abych se vrátil. A spíš to bylo taková prostě taková opičí láska, bych řekl. No. A jak jsi se v tu dobu třeba díval na náboženství, nebo vůbec řešil jsi nějak otázku smyslu života, měl jsi třeba i rezervovaný přístup ke křesťanům? Upřímně řečeno, já jsem o tom vůbec nepřemýšlel. Já jsem v podstatě žil v tom, že já nemám budoucnost. Pro mě prostě bylo absolutně nepřijatelné to, že budu žít v zemi, kde je nesvoboda, kde se lže, kde se nemůžu projevit. A pro mě to byla absolutně prostě absolutní život bez budoucnosti. A já jsem to řešil stejně, jako to řeší dneska mnoho mladých lidí alkoholem.
drogama a v podstatě dostat se do takového stavu, kdy člověk moc nepřemýšlí o tom a nějakým způsobem utíká z té reality. No. A měl jsi pocit, že se ti to daří? Že ti to prostě přineslo to, co jsi hledal? Určitě se mi to nedařilo. Určitě ten problém v podstatě se jenom zvětšoval. Ten problém byl v tom, že tohle všechno bylo jenom krátkodobý, tohle všechno bylo jenom na chvilku a v podstatě to skončilo taky tím krachem toho, že já jsem se dostal do takového stavu, kdy jsem byl nešťastný, kdy jsem už neměl pocit, že mě někdo má rád, neměl jsem se čeho chytit, neměl jsem kam jít a skončil jsem to tím, že jsem se podřezal, že jsem prostě chtěl skončit ten život, že to pro mě už nemělo prostě ani minutu žádný smysl. Mně se to teda nepovedlo, díky bohu. A já jsem skončil po tom pokusu o sebevraždu v Blázinci, v Kosmonosích, kde jsem strávil 2 měsíce, kde mi mělo být nějakým způsobem ze strany těch doktorů a sester měli mi dát nějakou pomoc, najít nějaký smysl, ale to se nestalo, protože samozřejmě za prvý to nemělo prostě ten směr žádného křesťanství, hledání prostě budoucnosti a naopak, což je žalostný, tak řada těch lidí tam prostě ty drogy nebo alkohol bralo nebo pilo, takže mi to nedalo prostě vůbec nic. Jediné, co mi to dalo, je to, že v té době se mi ozval můj brácha starší a já v podstatě jsem jakoby se chytil toho, že až vyjdu ven, tak se prostě pojedu podívat. Michal, vlastně můj brácha, už byl v té době ženatý. A takže hned, jak jsem vlastně odtamtud vylez, tak moje první cesta byla za ním. A tam jsem prostě jako trošku cítil to, že možná budu si moc jako vylejt to moje srdce, že mě někdo pochopí, že možná konečně dojde k nějaký konverzaci, ale nestalo se to. Nestalo se to. V podstatě jsme spolu jenom probírali věci jeho života a skončili jsme v baru, kde jsme prostě jakýmsi způsobem zase skončili u piva. Ale díky tomu, že vlastně jsem tam jel, tak jsem v tom baru poznal moji ženu, která se tam objevila se svýma nějakýma kamarádama a nevím, jestli se dá říct, že to byla láska na první pohled, ale určitě jsme si padli do oka a začali jsme spolu chodit a zhruba rok na to jsme se vzali. Vlastně její rodiče s tím absolutně nesouhlasili, protože její tatínek byl vlastně komunista ve velmi vlivném postavení. A myslím si, že v té době tomu i věřil, že prostě tu moc má, že ten svět prostě dokáže ovládat tou silou toho postavení. A já jsem se mu do toho absolutně nehodil. A vzali jste se, jak jste začínali? My jsme v podstatě vypadali furt stejně. My jsme furt žili ten punkový život. Jezdili jsme po koncertech, pili jsme, kouřili jsme, brali jsme drogy. Bydleli jsme u babičky, Simčiny babičky, kde jsme měli jeden pokoj, což byl taky zážitek. Ale pořád vlastně ten život jako se ubíral tím směrem, kde jsme vždycky narazili na nějakou zeď. Ať jsem to byl já, nebo to byla Simča, nebo oba dva dohromady, furt jsme jako utíkali, jo. Furt jsme neměli klid, furt jsme neměli tu budoucnost před náma. A já bych teda do toho vstoupila, že vlastně v tu dobu, my vás známe, nebo možná i uvidíme fotku, kde máte oba číro, že jste byli součástí toho punkového hnutí.
Co ti to dávalo? Co prostě si považoval za to naplnění, které s tím punkem přichází? Já si myslím, že to byl styl života, který pro mě byl přijatelný v té době, protože v té době to bylo něco extrémního. Takový ten vzdor. Protest. Protest proti té společnosti. A jako tím, jak jsme vypadali, tím, jak jsme se chovali, tak jsme dávali najevo to, že s tím nesouhlasíme, s tím životem tady. A přinášelo to samozřejmě spoustu nepříjemností s policií, spoustu výslechů, mockrát jsem prostě seděl a dostal jsem prostě přes ústa jenom proto, jak jsem vypadal. A nejenom s policií, ale i prostě s veřejností jako takovou, protože ty lidi v té době byli všichni jako ovce, protože bylo málo lidí, kteří se byli ochotní prostě vzdorovat a ukázat to na veřejnosti. Myslím, že v té české společnosti to furt jakoby zůstává, jo? Taková ta uzavřenost toho, že se nedokážeme prostě projevit a říct prostě upřímně, co si myslíme. Takže to mi to dávalo, to, že prostě já jsem věděl, že nemám s tím jako nějakou budoucnost, že s tím jako tady neudělám díru do světa, ale bylo to v té době, v tom věku vyhovující dostatečně pro to, abych prostě nějakým způsobem provokoval. Co našel. A vzpomeneš si na svůj úplně první kontakt s křesťanstvím? První kontakt s křesťanstvím byl v době, kdy moje žena, a v podstatě to bylo těsně po revoluci, kterou jsme prožívali naprosto v extázi, zúčastňovali jsme se všeho, co bylo prostě možný. A po té revoluci moje žena měla už před tou revolucí problémy s páteří, problémy, ale protože to, jak vypadala, jí vlastně neumožňovalo nějakým způsobem, aby ji ty doktoři brali vážně. Spíš si mysleli, že prostě nějakým způsobem se chce ulejt z práce. A tak těsně po té revoluci jsme se dostali, nebo ona se dostala k panu doktoru Miklánkovi, který mimo jiné, že ji léčil, tak jí prostě řekl, že si myslí, že to jediné, co jí může pomoct, je Bůh. A pozval jí na přednášky, které v té době probíhaly ve Strašnicích a ve sboru adventistů. Přednášel tam pan kazatel Doubravský a ona přišla domů s tím, že teda by se tam ráda šla podívat. Pro mě to bylo nepřijatelné v tom, že já jsem v tom viděl jenom zase nějakou další organizaci. Tady byli komunisti a tady budou křesťané, jo, nějaký, který nám budou prostě říkat, co máme dělat. A v podstatě to, že jsem tam šel, bylo v podstatě zase jenom provokace, protože my jsme šli vlastně do toho sboru nebo na tu přednášku, pořád jsme vypadali jako pankáči. A já jsem v podstatě chtěl dokázat jenom to, že když tam vejdeme, tak ty lidi nás nepřijmou. Tak jako nás nepřijímali nikde jinde. A stalo se úplný opak. Stalo se to, že my jsme na tu přednášku přišli a vešli jsme do toho sálu. A místo toho, aby teda začalo nějaké to šeptání a prostě ukazování, tak k nám přišla starší paní a řekla nám jednou větou, že je hrozně ráda, že jsme tam, že na nás strašně dlouho čekali. A to mi prostě vzalo vítr z plachet. Ona mě úplně odzbrojila v tu chvíli. My jsme si vyslechli tu přednášku, která byla o pánu Ježíši, který zemřel za každýho. A myslím, že to bylo to semínko, který do nás bylo zasetý v tu chvíli, kdy jsme pochopili, nebo hlavně já, když budu mluvit za sebe, že asi je něco víc. A začali jsme studovat Bibli, začali jsme docházet na kroužek lidí, kteří prostě chtěli vědět něco víc. To samozřejmě přinášelo spoustu dalších nepříjemností, protože
my jsme, jak jsme vypadali, jak jsme vypadali, my jsme smrděli, my jsme prostě tam jakoby nepasovali do toho a spousta lidí, kteří docházeli na to studium Bible, tak byli proti tomu, aby my jsme tam chodili. Mm-hmm. A tak vlastně ti lidé, kteří vlastně to studium Bible dávali, tak se rozhodli, že budou vyučovat nás dva zvlášť. A díky a bylo to jim, plus? Určitě, bylo to? Určitě obrovský plus, protože kdyby jenom prostě řekli, že tam nemáme chodit, no tak bychom asi zřejmě nikdy nedošli tak daleko, jako jsme došli. A nebo by nám to trvalo možná dlouhou dobu. A my zhruba po roce toho studia jsme se rozhodli prostě následovat Pána Ježíše. Našli jsme ten smysl života. Najednou jsme zjistili, že modlitba funguje, zjistili jsme, že najednou tady nějaká obrovská budoucnost, že v tom prázdném světě, v kterém žijeme, je prostě úžasná naděje. A prostě to je něco, co jsme hledali vlastně celý život a to, co nás změnilo naprosto úplně o 360 stupňů, otočilo celý náš život. Je úžasné, že ten příběh má happy end a že vlastně Pán Bůh si vás používá a to svědectví můžou slyšet i další. Ale já bych se tě ještě ráda zeptala, jak dneska vnímáš podobná ideologická hnutí, jako byl třeba punk, dneska už jsou ty styly třeba trochu dál. Jaký jako křesťan máš postoj k těmhle? Já si myslím, že jsem velmi tolerantní. Já si myslím, že dneska, ať je to punk, ať je to rap, ať je to hip-hop, ať je to cokoliv, co prostě ty mladí, tak já si myslím, že oni v tom stejně dělají to samé, co jsem dělal já, oni hledají. A hledají nějakou cestu, hledají nějaký vzor pro svůj život a já myslím, že je jenom na nás prostě nějakým způsobem jim předat to, co my jsme dostali, to, co my už víme. Jednoduchý to určitě není, ale rozhodně nejsem jeden z těch, který by odsuzoval lidi, kteří chodí po ulici a kouřej. Ano, vadí mi to, ale já jsem byl jedním z nich a oni určitě ještě mají prostě tu cestu před sebou. Je spousta lidí, který dneska potkáváme už velmi viditelně jako homeless, který vidíme po Praze a vůbec všude v České republice. A myslím si, že je jenom na nás natáhnout tu ruku a nějakým způsobem pomoct těm lidem. Martine, přejdeme teď ještě k tvému minulému životu zhruba 12 let zpátky, protože tenhle čas si s manželkou strávil ve Spojených státech. Proč jsi se rozhodl tam vůbec odejít? Bylo to těžké tam začít, nebo jak vůbec vznikla ta myšlenka, že z České republiky do Ameriky? Asi to souvisí s tím, s mojí povahou za prvý. Já jsem dobrodruh, takže já jsem vždycky říkal mojí ženě, že až se jednou prostě ohlídnu přes to rameno, tak bych nechtěl říct, že jsem žil 40 let v 2+1 a jezdil jsem každý víkend na chalupu. Prostě pro mě by to bylo nepřijatelný pro personu. Takže to je asi jedna věc. A druhá věc, já jsem vždycky toužil prostě poznat ten freedom, poznat prostě tu svobodu. Jestli to tak skutečně je. Protože i přestože jsme tady skončili s komunismem a začali jsme tady jakoby demokratickou společnost, tak si myslím, že za prvý Česká republika a Evropa vůbec je specifická, je jiná a vždycky bude jiná. A to byl asi takový ten první impuls. Ten druhý impuls je, že tam byla taková ta touha prostě odejít někam daleko a prostě začít nový život. Jednoduchý to určitě nebylo. Já jsem teda měl to štěstí, že teďka mluvím sám za sebe, je spousta lidí, kteří mají negativní zkušenosti. Já musím o Americe jenom dobře. Já jsem prostě odjel do státu s tím, že já jsem měl někde v hlavě ujištění, že prostě se mi to podaří. A my jsme odletěli a já jsem měl v kapse asi 12 stovek dolarů, 1200, dva kufry.
A tam jste nikoho neměli? My jsme tam měli jednoho kamaráda, který nám pomohl na začátku, když jsme přelítli do San Diego, tak jsme tam měli člověka, který nám jaksi možná ten první měsíc, první dva měsíce prostě pomohl. Ale jinak jsme byli prostě rozhodnutí, že budeme žít sami. Našli jsme si místo, kde jsme si prostě pronajmuli byt. A já jsem hledal práci. Samozřejmě, že v té době jsem neměl ještě pracovní povolení a tak by nebylo jednoduché prostě něco najít. A uměli jste anglicky? Neuměli jsme anglicky, neuměli jsme nic. No. Měli jsme tak nějak to, co jsme se tady naučili v knížce, ale to v podstatě bylo nic. Mm-hmm. Takže jsme oba dva začali chodit do školy, začali jsme studovat angličtinu. Já jsem našel agenturu, která vlastně vyřizovala pracovní víza. A vlastně s tou českou komunitou, s kterou jsme se tam setkali, tak všichni v podstatě to odsoudili s tím, že nám to bude trvat 10 let nejdřív, než dostaneme nějaký pracovní povolení, že to není jednoduchý. A jsme samozřejmě začali navštěvovat i adventistický sbor tam lokální, kde jsme potkali skvělí lidi. A já jsem stejně prostě tušil, že nějak prostě mi Pán Bůh pomůže, a tak se taky stalo. Já jsem během pár měsíců dostal pracovní povolení, který bylo na rok. A v podstatě po tom roce, kdy jsem to pracovní povolení měl prodloužit, tak mi z agentury zavolali, že už není třeba, že jsem dostal green kartu na 10 let. Což prostě bylo něco unikátního, něco, co prostě mohl udělat jenom Pán Bůh. Protože to není možné, aby prostě něco takového se stalo. Já jsem to samozřejmě změnilo ten náš život tam, protože jsem... My jsme oba dva vlastně si tam udělali školu. Já jsem tam i vystudoval dokonce vysokou školu, což tady v České republice prostě v té době toho hlubokého komunismu mi nebylo umožněno. A otevřelo mi to dveře k tomu, abych mohl prostě dostat dobrou práci a nějakým způsobem sebe realizovat sám sebe. Setkal ses tam s nějakým negativním přístupem k vám, co by přistěhovalcům od místních? Určitě si myslím, že potkáte lidi, kteří vám dají najevo, že jste emigranti. Ale v drtivé většině si myslím, že Amerika je země přistěhovalců. A spíš to bylo naopak. Spíš jsme zažívali úžasné zkušenosti v tom, že jsme se nastěhovali do našeho prvního apartmentu, když jsme přijeli do Ameriky. A už vlastně ten druhý den, kdy jsme tam bydleli, tak nám klepal manažer toho komplexu na dveře, jestli nechceme tohle, jestli nechceme tuhle skříň a tuhle televizi, a že toho tam prostě, že tam jsou věci, které přišli další lidi, sousedí, a řekli nám, ať přijdeme v sobotu nebo teda v neděli na garage sale, který se tam prostě pořádal, a tam jsme dostali haldu věcí zadarmo. Prostě my jsme se setkávali s lidma, Pán Bůh nám prostě dával do cesty lidi, kteří nám pomáhali. Samozřejmě jsme byli i v situacích, kdy Pán Bůh prostě dělal zázraky. Jo. My jsme byli v situacích, kdy jsem seděl v kuchyni u stolu a přemýšlel jsem, jestli mám zaplatit tuhle složenku nebo tuhle, protože jsem měl jenom na jednu. A druhý den jsme měli v poště šek od člověka, který žil někde na Floridě, který se od nás dozvěděl od úplně někoho jiného a posílal nám prostě peníze na to, aby jsme mohli existovat. Prostě to byly takovýhle zkušenosti, které nás provázely v těch státech, a já teda musím říct, že jsem skutečně potkal lidi, který, nebo ta společnost si myslím celkově, že je trošičku jiná, víc pozitivní než ta česká. A to jsem se právě taky chtěla zeptat, jestli to není trochu svět přetvářky. Nebo nám se to třeba tak jeví? Já si myslím, že tady ta tendence toho českého národa je vidět v tom přetvářku. Jo. Já s tím nesouhlasím. Já jsem narazil na lidi, kteří to mysleli upřímně, kteří mi upřímně pomohli, kteří mi pomohli bez toho, že očekávali, že já jim to nějakým způsobem vrátím. Podanou ruku jsem měl i vlastně v té práci, kterou jsem dělal, protože jsem dostával příležitost prostě se nějakým způsobem prosadit na základě toho, že
že prostě mi lidi dali šanci, že prostě nějakým způsobem mi podali ruku. Myslím si, že ta společnost americká je možná tím, že ta ekonomická situace tam je možná trošičku lepší, ale na druhou stranu říkám, že ta tráva na té druhé straně je stejně zelená. Člověk musí, ten kapitalismus tam funguje trošičku jinak, trošičku drsnějíc než tady. Tady furt ještě máme prostě ty tendence k tomu socialismu. To sociální sféru máme. To, že toho doktora zaplatí stát a tak dále. Tam vám v pátek podají ruku a řeknou vám, že v pondělí nemusíte chodit. V tom je ten kapitalismus tvrdší a myslím si, že ty lidi se tam o tu práci bojejí trochu víc, protože zákoník práce tam není. Samozřejmě, že nějaký zákony pracovní existují, ale myslím si, že v tom, že ty lidi si uvědomují, že musí tu práci odvést kvalitně, že musí prostě pracovat těch 8 hodin a nebo víc, tak je nějakým motorem k tomu, že ta společnost prostě vypadá trošku jinak. Mluvíš o vlivu kapitalismu a nakolik je ta společnost ovlivněna náboženstvím? To s tím asi úzce souvisí, jo. Protože samozřejmě, že všichni víme, že drtivá většina Američanů věří v Boha. Na tom je ta společnost postavená. Na jednu stranu si myslím, že ta víra v Boha v těch Spojených státech je určitou přetvářkou. Protože je spousta lidí, kteří zvednou ruku a budou přísahat na Bibli, aniž by vlastně k Bohu měli nějaký vztah. Ale na druhou stranu musím říct, že si myslím, že ten křesťanský standard nějakým způsobem ovlivňuje celkově tu společnost pozitivně. Pozitivně v tom, že jsou od malička prostě vedený k tomu pomáhat druhým, že je naprosto přirozený prostě fungovat v té společnosti tak, že bychom měli dávat šanci. To, že existují lidi, kteří nejsou, tak že nemají takový požehnání jako my a my můžeme být požehnáním pro ně. To si myslím, že určitě dobře a pozitivně působí na celou tu společnost. Martine, ty jsi se s manželkou vrátil, jste tady už zhruba 2 roky, ale budete se vracet zase zpátky do státu. Má naše země něco výjimečného, co ti v Americe chybělo a bude chybět? Určitě. Být emigrantem je takový osud, že člověk má prostě půlku toho srdce. A nebo já si myslím, že bych to spíš měl říct takhle. To srdce máme vždycky tam, kde jsme doma. Vždycky budeme vzpomínat na ten domov, na ty místa, prostě, kde jsme vyrůstali. A ať budeme žít někde v Rusku, nebo v Německu, nebo v Americe, tak prostě vždycky budeme toužit potom se vracet zpátky do těch míst, kde jsme prostě vyrůstali. Česko je určitě nádherná země. Tady my jsme rodina, která ráda cestuje a my jsme využili ty 2 roky k tomu, že prostě tady jezdím po hradech, po zámkách, milujeme český ráj, prostě milujeme přírodu a to nám určitě bude strašně chybět ve státech, protože tam ta historie je mnohem kratší a ty památky tam nejsou tak krásný jako tady v Evropě. To je jedna z věcí, která nám bude chybět a určitě jsme tady za ty 2 roky tím, že jsme začali novej sbor, což bylo taky něco úplně unikátního, tak jsme navázali spoustu kontaktů s lidma, který jsme přivedli k nám. A nebude to jednoduchý se s nima rozloučit, nebude to vůbec jednoduchý najednou to prostě ukrojit a prostě odjet a začít prostě někde jinde. Tak Martine, já ti přeju, aby se to podařilo. Chci ti poděkovat za to, že jsi přišel do našeho pořadu a chci ti popřát, aby tvůj životní příběh dál působil na ty, kteří hledají tu správnou cestu. Díky. Naschle. Loučím se i s vámi, milí diváci, děkuji vám za pozornost a budu se těšit na viděnou příště u dalšího dílu pořadu Host Hope TV.